Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na VZ121 FT. Je to prémiový čínský TD. Musím říct, že je teda jako brutální. Je to hodně podobný. Je to hodně podobný, jako je SU-122-44, kde to je takový ten agresivní, taky to agresivní TDčko, který ti vlastně i něco odpustí. Je dostatečně mobilní, dostatečně ohebný a respektive pružný, že jo, prostě jako když se otáčíš. A samozřejmě ta alfa tomu nasvědčuje, protože když se tohle trefí, tak ti to dá za 440, průbojnost 248, anebo se jmenuje na hitu 310. Myslím, že je to super. Neřekl bych, že to je úplně úplně sniperský dělo, to jako vůbec ne. Samozřejmě o spoustu jiných strojích řeknete, že nejsou sniperský a pak trefujete nesmysly, že jo, samozřejmě. Ale tady to tak opravdu jako je a no pojď nám takhle krásně ukázat to přední kolečko. 477, krásná práce. Vidíte, že se jako nikam neženeme, vidíme, že kavalerii máme za sebou, takže proč bychom se někam samozřejmě hnali. Tady tedy bohužel to IKVčko samozřejmě si na nás brousí zuby. A musíme si hlavně hlídat i tu pravou stranu. Vidíte, že to je teda střednutí, tak nazdar. Ty roly jsou pěkný prostě, to se jako musí nechat. I to nabíjení, já popravdě řečeno už si nepamatuju, kolik to nabíjí. Ale tady vidíte, že prostě je to opravdu rychlý. Tak pojď, zkusíme. Tak tam jsme vyjeli ale kousek na tu sutinu tady, takže se nám zvedlo dělo. Kontrolujeme si samozřejmě tu pravou stranu, tak když nám to otočíš tu věž, tak to je prostě parádička, že jo. Paráda. Tak, bohužel tady naši nepřežil a tady přes to přední kolečko mu tam posíláme 468. Velice hezká práce. Kontrolujeme tamhle teda ATčko, dobrý den. Necháváme tak nějak dotáhnout. Tady škoda, tady si myslím, že jsme jako podcenili to dělo, měli jsme si nechat to dotáhnout, vypadalo to, že to bylo jen tak jako, aby se neřeklo. Tak tady zkusíme, trefili jsme, opravdu jsem nečekal, že bychom vůbec mohli trefit, on nám to teda vrací. Takže pojď mi. Nazdar, nazdar ale, krásně, to už to pravý tlačítko samozřejmě jako pomohlo, ta penetrace prostě necelých 250, bohatě stačí, a teď vidíte prostě, vy si můžete dovolit takhle agresivně tam najet, s velkou pravděpodobností mas, prostě jako tyhle ty stroje budou dingat, tady dokonce 212, to je hodně vtipný, trefil nás necelý 3 kilíčka, H1, vypadá to kašlem na něj, nebo jdeme na tygra? Jdeme na něj, Tiger špic, uvidíme, kontrolujeme, samozřejmě si na nás nejde, nakonec teda pojďme a tak nějak jako od boku to tam pářem. Tak, tady teda špic, nemůžeme si úplně dovolit, aby nám přijel, tady škoda, aby nám přijel samozřejmě do toho boku, střílí po nás, musíme si od něj nechat ten distanc, protože jakmile se nám dostane do toho boku, tak je s náma samozřejmě amen, ale výborně. Díky svojí pohyblivosti a manévrovatelnosti tak jsme ho tady krásně to. Tak dvě hápka, zaklikáváme pravý. Pátý klíček, 3300 damage. Zatím nebyl úplně jako s ničím problém, že? Tohle prostě tomu stroji svědčí, jo? Mít super matchmaking, mít mapu, kde vám úplně frajeři prostě nezdrhnou. Jsme na půlce hápek. Tady dobrý den, zaklikáváme znova pravým tlačítkem, nazdar, to tady prostě jako sázíme, tady vidíte prostě frena synka, asi doděláme, výborně, ten 25ka samozřejmě si domířila přední kolečko, takže nás posadila na pásy, my jsme teda bohužel bez oprav. No a během té chvíle teda, ajajajajajaj, tady si myslím, že to je až moc jsme jako agresivní, že tady nás opravdu jako čekal, tady se bojím, naštěstí tam máme spoustu štěstíčka, ale extrémně spoustu štěstíčka, jako můžeme být drzí, ale zase ne tolik, že jo. Tak, tady teda posíláme, 29 dostává, Bukake, teď si musíme se rozmyslet, že tohle úplně jako nechceš, zaprvé zprava, že jo, před náma, moc střílí ty APCRka. Ajajaj, tady to úplně jako nevypadá dobře, navíc nás kepují a my máme prostě pár hápek. Pojď, jednu ránu schovat, pak druhou, to bude dobrý, ale si ty APCRka přece jenom a T25 dvojka, mimochodem T25 dvojku jsem si docela užíval, bylo to takový metko TDčko a vůbec to nemělo špatný dělo.
Tak, tady si tý 25 se vůbec nechce píknout, až teď teda přišel se podívat, my jsme byli dostatečně dlouho zamilovaný, teď Fred asi hraje na to, že má relativně dlouhej a krátký nabíjení, pardon, ne dlouhý, ale krátký. Hele, jede ta P43, jsme tady slušně namačkaný, ne, že bychom ho nemohli dát, výborně. Roll 430 nám samozřejmě padnul, takže super. Kepuje asi to STAčko a my budeme muset na toho karavana, ale karavan má hromadu hápek, kamarádi. Máme tam 8 kelíčků, necelých 5000 damage. Tady krásně pomaličku, teda je už trošičku samozřejmě s rozvahou. Tak tady zaklikáváme na to, do toho bučku a téměř 5 kilo tam hážeme jen tak. Tak ale teď pozor, musíme k němu samozřejmě kolmo. Karavan má samozřejmě, pčel Emil a my jsme ho tě dotípli. Myslím, že karavan samozřejmě Emil, ale v tu chvíli byl vypařený. Takže nám pomohl Emil úplně jako nejvíc. Skvěle, že jsme mu teda napsali jakože okidoki. Samozřejmě please, 10. klíček, máme tam 9 klíčků a 5700 damage. Musím říct, že někdy vám ta hra prostě jako musí to dát, nebo nemůžete být přece jako furt jenom na dně, že jo, a to občas vám to prostě musí dát, abyste z té hry měli i radost a tady to dává. A přitom jako musím říct, že sučko to jako umí, ne, že ne, hele, máme 1600 ocinkáno, jenom protože jsme byli agresivní a pokud, a to tady ten stroj samozřejmě umí být dostatečně agresivní, že pokud jim nedáte úplně čas, aby vás doměřovali, tak vás uměj cinkat. Tak, čekáme samozřejmě na toho Emila, aby udělal fokus na to STAčko. Tak, výborně, STAčko tady do bučku, uvidíme, on nám to asi jako nechává. Skvělá práce, 10. klíček je tam. A Artinka teda nakonec ještě pro nás zkusila vystřelit. Je pravda, že těch 50 nám jako mohla dát, to sučko, su 14-2 jako umí samozřejmě dát možnou. Necelých 6000 damage, 10 klíčků, nabíjíme Hčko a jedeme si dát snad ten 11. klíček, ale já si myslím, že bude někde na K1. Tak, super, kde tě máme? Já si myslím, že bude někde tady. Co? Ne jo. Kamaráde, překvapil teda. Musím říct, že překvapil. Píče kopec. Vlastně teoreticky jo, že jo, no. Pojď. No by byla strana, kdyby nás... Jako už teď je to jako hrst. Teď už je to jako hezká hra, že jo. Myslím, že pěkný. No tak asi bude zřejmě teda na tom kopci, takže si tam pro něj dojedeme. Dobrý den. Ale se líbí, jak to tady střílí prostě od pasu. Výborně, výborně je vystřelný, takže máme spoustu času to v klidu samozřejmě přijet a smahnout, jo. 11 kilů je tam, 6376 damage je tam taktéž, myslím si, velice krásná práce a bylo se prostě na co koukat, no. A ten matchmaking, ta mapa a tak nám prostě jako dovolilo hrát agresivně a ten stroj umí hrát agresivně. Dobrá, my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Myslím si, že taková krásná, rychlá odreagovačka s emečkem na konci, s půlovou medailí, paskůči, největší damáží a top gános. To si myslím, že se takhle jako dalo pěkně schroupnout. Suma summarum teda těch 6376 a těch 11 kilů. Emil přes 4000, ten nám hodně pomohl, hlavně s tím karavanem, který si myslím, že nás jako Emil a karavan má dobrý dělo, takže ten by nás z největší pravděpodobnosti asi jako probil. Karavan u nich teda na první pozici, 2,8, 5 kilíčků, takže asi udělal taky stejně svoji práci AMXO, jinak potrava pro nás. 25, 22, 19, na to, jak tam Fred prostě jako drandil a střílil i od pasu, tak si myslím, že mu ty rány lítaly velice, velice krásně. Najezdili jsme teda přes 3 kilometry, po Himlu akorát, si myslím, máme tam přes 200 000 do plusu, protože máme teda nějaký bonusy, téměř 3400 expo. Já si myslím, že hra to byla velice krásná, agresivní, štěstíčko tam samozřejmě přálo, no ale to by prostě nebylo, kdyby se tomu samozřejmě člověk nešel naproti. Ok, děkuji moc, že jste se koukali a budu se na vás těšit asi příště u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně a zatím, čau es.